Vážení diváci, vítejte u dnešního videa. Já jsem Tomáš a my se spolu podíváme tady na tuhle krásku 3D tiskárnu od společnosti Creality Enter 3. Dříve, než se pustíme do samostatné recenze tiskárny, tak si ale řekneme první, co to je 3D tisk. 3D tisk je vlastně proces, kdy se z trojrozměrného modelu, teda 3D modelu, stává fyzický model. Je to aditivní proces, což znamená, že materiál se přidává. Na rozdíl třeba od obrábění, kde se materiál ubírá. Ten výsledný model může být i takovýhle, ale těch variant 3D tisku je několik. Máme FDM 3D tiskárny, SLS 3D tiskárny a třeba také DLP 3D tiskárny, což je Direct Light Printing, technologie založená na tvrdnutí rezinu pod UV světlem. Úžasné tiskárny, kvalita tisku, každá z těch variant FDM, SLA, SLS má své benefity, ale i taky své zápory. My se dneska zaměříme na FDM tiskárnu a tady na Enter 3, který je v poměru cena-výkon jednoznačně jako šampion ve své kategorii. Když jste slyšeli 3D tisk, pravděpodobně jste si vybavili dvě věci. Za A, netuším, co bych na tom tiskl, nejsem modelář, nejsem architekt, a co bych s tím doma dělal. Já se vám pokusím v tomhle videu oba dva mýty vyvrátit a ukázat vám, že tohle je tiskárna do každé domácnosti. FDM tiskárny se vlastně vyznačují tím, že se dovnitř tady do extruderu, který je nahřátý, to se jmenuje extruder, tohle se jmenuje hotbed, do extruderu se tlačí skrz motůrky filament, termoplast, většinou těch filamentů je několik, o těch si povíme něco později, se tlačí filament, který se nahřeje a vrství se na sebe tady na hotbedu, na té nahřáté podložce. Těmi vrstvami se potom vytváří takhle model, který výsledku vypadá takhle. Když ho nakloníte na bok, vidíte ty jednoznačné vrstvy. Ty vrstvy a takhle se upravují potom ve sliceru, což je zase jiná kapitola, o tom si povíme později něco. Proč je tady Ender od společnosti Creality výherce ve své kategorii, jako šampion, jednoznačně poměr cena a výkon? To je jednoduchý. Za cenu, která je v tuto chvíli necelých 6 000 korun, dostanete tiskárnu, kterou nemusíte moc skládat, a kvalita tisku, která je neskutečná. Vše, co tady na tomhle stole teďka vidíte, bylo vytisknuto zásadně tady na Enderu. Ničím jiným. Ličí se akorát postprací, bylo to jako vyhlazený, nabarvený různě, ale tady je třeba model Thanose z jednoho nejmenovaného filmu, ten je takhle vypadal dotisknutý. Pokud už máte nějaké zkušenosti s 3D tiskem, tak pravděpodobně znáte tu neblahou část, kdy si koupíte 3D tiskárnu a čeká vás to složení. U některých tiskáren je to až řádu desítek hodin, třeba Josef Průša, úžasná tiskárna, ale ten začáteční proces toho složení je jakoby not friendly pro uživatele, je to opravdu zdlouhavý, složitý, člověk se bojí, že tam toho spoustu může pokazit. V tom už tady vyhrává Ender, že vám přijde částečně složení, já tomu říkám na 60%, i když vlastně za vás výrobce už složí to nejhorší. Připraví vám extruder, připraví vám hotbed, vy to vlastně už celé jenom dáte dohromady, přidáte rám, osy a zapojíte dohromady. Ta práce pro neskušeného uživatele je na hodinu. Na YouTube existuje několik videí, podle nich, když se budete držet, do hodiny to má každý složený šikovný uživatel, někdo, kdo už má nějak pár zkušeností, 10 až 15 minut a má hotovo. Ender 3 disponuje tiskovou plochou o rozměrech 22 cm na 22 cm a nahoru do výšky 25 cm. Což je takový ten standard. Dělají se samozřejmě větší, menší, ale v rámci těchto 3D tiskáren je to opravdu jako běžný standard, které dosahují většina. Čím se Ender liší, nebo jako čím se ty tiskárny od sebe dělí, jsou teploty, které jsou schopní dosáhnout. Ender umí podložku, neboli hotbed, nahřát až na 110 stupňů a extruder, neboli tady konec, ten, ze kterého vychází tiskový materiál, až na 255 stupňů. Díky tomu, že se Ender dokáže nahřát na 110 a 255 stupňů, můžete vlastně do něj rvát, spát, krmit ho řadou filamentů, které všechny musí mít jednu vlastnost, průměr 1,75 mm. Díky tomu tam můžete třeba tisknout z plastu, jako je tady materiál, ABS, které má trošku jiné vlastnosti, PETG, zase jiné vlastnosti, všechny ty materiály se používají pro jiné druhy tisků, mají své plusy a zápory, ale to je na samostatné video. Můžete dále také tisknout třeba z flexibilních materiálů a z hipsu. Jedním z dalších mýtů je, že ta tiskárna žere spoustu energie. Celou tuhle tiskárnu pohání tady stroj, který je na boku, a ten je 360 W. Dejme tomu, že to je slabší počítač, konfigurace u zdroje, že je to stejně jako počítač s tím, že to je nahřáté. Je tam samozřejmě největší rozdíl, vám toho dělá, jaké teploty požadujete. Tím ovlivňujete tu spotřebu. Pokud budu tisknout opravdu na 255 stupňů a podložka bude nahřátá na 110 stupňů, tak to bude žrát těch 360. Pokud ale jako budete tisknout třeba jako já z plastu, tak já u plastu tisknu pouze z extruderu a hotbed
nemám vůbec nahřátý, ten nepoužívám, protože plast jej jako takový nepotřebuje. Což je ta výhoda toho plastu, proto je vlastně plast nejčastější materiál využívaný. Je nejjednodušší, dodává nejvíc detailů, nemá typické aroma, jako třeba ABS, někdo říká aroma, někdo říká smrad, je to taková typický odar přitisknutí. Takže ten plast je naprosto nejnužší ze všech materiálů, 100% je to top 1 na začátek, vždycky začněte s plastem, na druhou stranu nebojte se experimentovat. Tiskárna jako taková samozřejmě pochází jako 90% celého světa z Číny, nemusíte se bát, menu je plyně v angličtině, nebo plyně samozřejmě v jasné angličtině. To ovládání je intuitivní, je opravdu jednoduché, zapnete tiskárnu, kolečko, kterým ovládáte celé menu, buď vlastně otáčíte nahoru a dolů, klikem potvrzujete, nic jiného. Tiskárna se potřebuje předehrát a potvrdit tisk a potom máte volno. Tak teď už víte, co to je 3D tisk a teď si řekneme, co potřebujete k 3D tisku. Potřebujete tiskárnu, potřebujete počítač a potřebujete slicer. O slicerech si něco povíme, těch je několik druhů. My vám u nás na stránkách, jak u Endra, tak u jiných tiskáren, nabízíme profil přímo pro Simplify 3D. Ten profil jenom nahrajete do tiskárny a jste kompletně připravený tisknout. Kvalitu tisku, kromě tiskárny, nejvíce ovlivňuje právě to nastavení. Proto spousta lidí říká, já netisknu dobře a nevím proč. Netisknete dobře, protože pravděpodobně ten slicer máte špatně nastavený. Upravuje se tam retrakce, jak se má pohybovat ta tiskárna, kde má začínat, podpěry, jaké má tisknout, kde budou, jak budou silné, kolik vnitřních stěn a vnějších stěn to má mít nahoře i dole. To jsou opravdu ty základní vlastnosti, včetně teplot a všeho ostatního, které ovlivní ten výsledný produkt, ten 3D model, jak vlastně dopadne. Když to pokazíte, tak to může dopadnout hůř a bude to pro vás spoustu práce, budete nešťastný. Vlastně 3D tisk je takový trošku jako návykový sport. Já kvůli tomu stával v noci, kontroloval jsem tiskárnu, jestli tiskne správně. Spoustu nervů na tom začátku, než jsem se vlastně jako naučil orientovat jak v tiskárně, tak hlavně v tom sliceru, protože to je to nejdůležitější. Ten slicer vám opravdu zaručí, že to bude tisknout dobře a proto ten profil, který je oskoušený, máte na stránkách u tiskárny, můžete si ho volně stáhnout a použít. Jak říkám, ještě jednou pro jistotu, je určený pro Simplify a je určený pro materiál Gembert. To už jsou teploty. Každý z těch materiálů, i když je to furt plast, každá role může trošku jinak reagovat na teploty. Proto je důležité si to vždycky vyzkoušet. My tam máme nastavený na Gembert 210 stupňů. Vyzkoušet, jestli ten tisk bude správný, jestli to nebude nitkařit nebo něco takového. Je to vždycky na vás. Změníte značku filamentu, určitě změníte teploty. Každý z těch rolí by u sebe mělo mít napsané takhle doporučení teploty, na který se má tisknout. To rozmezí je velký, ale to si sami vyladíte už časem. Teď si vyvrátíme ty dva základní mýty, že nevíte, co byste tisknul a nejste modelář nebo architekt, abyste si tisknul vlastní výtvory nebo nějaký, co potřebujete vizualizace. Jak vidíte, pokud jste fanda Marvelu, DCčka nebo jiných bláznovin, tak asi se nebudete nudit. Ty modely jsou volně ke stažení na stránkách buď thingiverse.com anebo na My Mini Factory, kde si je můžete stáhnout pro své vlastní využití, nesmíte přeprodávat dál. Ale pro své vlastní využití si to můžete stáhnout a vytisknout a pak takhle krásně nabarvit. Je to úžasný koníček, stojí to spoustu času. Nakonec vlastně dospějete k tomu, že těch hodin, co to tisklo, je to nejmenší, co strávíte nad tím broušením, malováním a detailama. Já jsem tady dokonce vlepil nějaký diamant, co jsem ukradl doma přítelkyni. Takže to je jedna věc. A nebo si můžete vlastně vytvářet ty vlastní v nějakém 3D programu. Blender je zadarmo, Mesh Mixer je zadarmo, anebo taky Fusion 360. Tohle je můj první 3D výtvor, stydím se za něj, ale je to podložka pod pití, abych podtácek, abych nenadělal na stole a nedostal doma vyhubováno. A pokud nejste fanda úplně do komiksů a všech tady těch bláznovin, tak si můžete samozřejmě tisknout užiteční věci. Modulární šuplíky, které vlastně můžete vzít a dávat si do nich šroubky. Jsou modulární, nastavíte si je na sebe a můžete si je pak třeba přilepit na stěnu. Můžete si samozřejmě vytisknout, kolik chcete, váží čistě na vás. Nebo tady, když jste často pryč, tak pro ženu, aby mohla otevřít jednoduše láhve na pití, klasický PET láhve, plechovky a vlastně na pivko. Je to z plastu, vydrží to a nemusíte se bát. Co je ale nejzajímavějšího, jelikož je to nová technologie, relativně nová, 3D tiskárny pochází někdy z roku 1960, ale začaly se až v 90. letech rozšiřovat do domácností, nebo do domácností, do veřejnosti, tak se vyvíjí neustále něco nového. Já jsem nedávno objevil takovouhle věc, což takhle z dálky to asi vypadá jako nepovedený tisk. A když se podíváte proti světlu, tak je to vlastně vytištěná fotka. Bude Valentín, můžete vytisknout holčině dárek od srdíčka. Bychom si trošku porovnali Endra proti konkurenci.
proč je za tu cenu nevýhodnější on oproti těch dražším konkurencím, který stojí třeba 20 tisíc, jako Průša nebo 28 už složená, tak nedisponuje třeba senzory. Průša tady má Pinda senzor, což není zprosté slovo, je to zkratka, a je to senzor, který kontroluje, jak je blízko podložce, aby tiskl správně nastavený ten tisk, protože to je nejdůležitější. To u Entra opravdu není. Ke kalibraci potřebujete kus papíru, kdy přiblížíte extrudu, přiblížíte k ploše, dáte po to kus papíru a jakmile vám volně jezdí a nedrhne nebo nestojí úplně na místě, musí tak lehoulince drhnout, máte správně vykalibrováno. Tohle třeba Ender nemá, ale ta kalibrace máme i G-code nahraný na stránkách, zabere vám to opravdu jako chvilinku. Ender třeba není úplně nejtěžší tiskárna, takže nedoporučuji, abyste si to položili do ložnice vedle sebe, vedle postele a vedle toho spali. Garantuju vám, že většina z vás, pokud netrpí komatem nebo večer si nedá 3 flašky vína, tak asi vedle toho jako neusne. Není to úplně jednoduchý. Taky samozřejmě ty větráky trošku trničí celý ten software. Dá se to vyupgradeovat. Co je ale primární? Tiskárna jako taková, ten 3D tisk je i technologie, která se neustále vyvíjí a proto vy si můžete vytisknout různé upgrady. Na Thingiverse najdete spoustu upgradeů a jeden vám určitě vřele doporučím a je to přímo tady je umístěný. Je to kryt větráku, protože už v základu výrobce jsem dal větrák, který vede k té základní desce, což není úplně jako chytré řešení, protože vám tady teď spadá spoustu těch kousků toho filamentu a může vám to ucpat větrák, přeřeje se vám deska, schoří vám deska. Proto vám doporučím vřele, vytiskněte si ho. Potom jsou různé upgrady na podávání filamentu, aby ten úhel byl lepší, tak kvalita tisku dej nám. Zásadně a primárně, za 6 000 dostanete hrníkový rám, relativně jednoduché složení a neskutečnou kvalitu tisku. Ta kvalita tisku opravdu závisí na vás a jak si nastavíte slicer. Využijte náš profil, upravujte ho. Pochlubte se nám svými výtisky, jak na Facebooku, tak na Instagramu. Nezapomeňte nás sledovat. Pokud byste potřebovali radu nejenom ohledně Endra, ale i jiných tiskáren, tak na našich stránkách, když si najdete na profil těch tiskáren, tak tam vám vyskočí expert na 3D tiskárny, což jsem já, tak se mi nebojte napsat. Pokud budu vědět, tak rád vám samozřejmě poradím. A pokud už vlastníte 3D tiskárnu, dejte nám vědět, jaké jsou vaše zkušenosti. Pokud máte přímo Endra, tak určitě se pochlubte, co jste si vy vytiskli, jednak za upgrady, ale co už máte vytisknuto. Pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, protože těch materiálů, co natočit ohledně 3D tisku, je několik. Materiály, jejich rozličnost, upgrady, co vytisknout, různý experimentální tisky, jako třeba tady fotky, jak vytisknout fotku jako dárek, nebo práce s vytištěným modelem, jak ho upravit, jak ho správně natřít, jak o něj pečovat. To všechno se může natočit. Takže pokud tohle video bude mít 300 lajků, tak se domluvíme, že natočíme jiný. Dáme anketu na Facebooku, na jaký téma z 3D tisku by to mělo být a natočíme další. Já vám děkuju za zhlédnutí, určitě nezapomeňte dát odběr, like a zase někdy.